Už jsem to rozlil. Jo? Budeš muset prát brus. No ty myslíš, Tak ukáž princezno. Zatoč se. Nakamerováno. No to je krása. Tak co povíš Tomášovi a Juky? Ahoj Tomáši a Juky. Přeju vám moc štěstí. tak jo. Tak. Kačenko, pojď rozdávat šampaňský, každému dones jednu skleničku. Mě už no. Já mám. A řekni, že budou křtiny. Že jsem se o to postaral. Si necháme nakonec, tak tenhle měsíc slavili narozeniny Vašek, Ale to už je Honza minulý svátek, měsíc. Petr svátek, Pavla svátek. No tak na zdraví. A Kačenka 30. A ještě jsme měli Velikonoce. A ještě. A ty už A druhý velký příbytek patří dědečkovi a babičce. Jelikož dneska mají 57. výročí svatby. Teda. Tak na zdraví budeme. A my máme... Kolikát, kdy je? Máte 105. Vy máte až 11. Ne, my máme 8. No, to už No, tak za chvilku. Takže vám všem a takže to taky. To taky. No, A teď to Máte nejdůležitější. 48, ne? Já jsem vás tady před rokem zvala, jak si přeju, akorát abyste všichni byli živí a zdraví, protože na tu svatbu budu potřebovat vaší pomoc. Takže jsme ji nepotřebovali, protože oni to zvládli bez nás, miláčkové. Ale o to víc teda jsme na ně pyšní a přejeme jim dlouhý, šťastný, spokojený život. A připijeme vám na zdraví, Tomáši a Juky. Tak, takže na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Tak. Tak, Jen to máme cinká. Loretou. Tak, na zdraví. Tak, kolem dokola takhle. Aby jsme se tady zase brzy takhle všichni sešli. Třeba s vnoučatama. Co ty na to, Jeníku? Když to nějaký uděláte. Když mi nějakou přivedeš. Pojď, jdem. Boty. Ahoj Tomáši a Pojď. Juky. Pojď. Tamhle na sluníčko. Začíme jim. Vasa. Ahoj Tomáši a Juky. Moc vám přeju, ať se vám vede a ať máte pořád štěstí. Nyní vám něco řekne náš pes Vasa. Vaso. Zaštěkej. A teďka půjdeme dovnitř, kde vám řeknou lidi nějaký přání. Tak jdem. No, Tomáši, jaký ty vám něco Je tam rovnou připravená a přitom tam mají... Tomášovi a Juky? Přitom tam Že mají... jim přejem všechno nejlepší do společného Do mikrofonu musíte. Že jim přejem všechno nejlepší do společného života. Ano? Nevím, no a teďka tady rovnou na kytaru. Děkujeme. Až mě to překvapilo, jo. No, protože já jsem myslela, že se bude hned Tak učitel. prosím, Pavlo, co řeknete Tomášovi a Juky? No, za rok, ať jsou tady s náma. A všechno nejlepší. Tak děkujeme. A co řeknete vy Tomášovi a Juky? Aby celý život byl takovej, jako jejich svatební den. Tak. Tak děkujeme. A teďka se zeptám babičky. Aby byli hodně zdraví a spokojení po celý život. A měli se moc a moc rádi. Tak děkujeme. Já jim taky přeju, aby byli spolu šťastní a spokojení. Tak děkujeme. Dobrý den, Kačenko. Dobrý den.
Takže já jim přeju všechno nejlepší. Tak děkujeme. Takže já přeju Tomášovi a Juky hodně zdraví, štěstí a ať jsou pořád spokojení. Tak děkujeme. Já. Tak, milý Tomáši a milá Juky, my ti přejeme hlavně, a už dostaneš tenhle ten záznam, aby už si ho pouštěl na prahu svýho nového domu, ve kterým doufám, budete šťastní, spokojení. A tak dále. Budete brzy vychovávat v tom naše vnoučátka. No jo. Já jim přeju, aby si to vnoučátko udělali hodně brzo, aby ho nemusel schánět sám. Že by to byla už moje smrt. Hele, ještě tamhle přišel jeden. Já myslel kvůli tomu, že bys tam vyslal rychle babičku, ale... Honza se probral. Já mi to poločilo. Ať se vám daří. Děkujeme. A přišel ještě jeden, ne? No, tak ho jdeme odchytit, pojď. Tady počkáme. Tak jdeme ještě se kouknout na maso. Hele jí. Tak Vaso. Já jsem řekl něco Tomášovi a Juky. No, ukazuje boty. Vasa, pojď sem. Tak pojď. Hele, babička taky něco řekne. A teď se zeptám Do mikrofonu. babičky, co chce říct Tomášovi a Juky. Tomáš takový jde mikrofon a do toho se povídá, No. takže jim přejeme hodně štěstí, zdraví a aby se měli pořád a pořád rádi. Tak děkujeme. Tak, a jeli. Teď jdeme zase dovnitř. A poslední Co to je? mikrofon. To je mikrofon. Nazdar. To je všechno? To je celý, to stačí. Tak děkujeme. A ahoj Tomáši a Juky. Nyní vám zaspívám písničku Ztratila Lucinka bačku. No tak šup sem s ní. Ztratila Lucinka bačkorku, když na dvorku si hrála. Tak znova. Počkej, koukej. Pojď sem ty. Ty nevíš, kdo tam ležel, já tam neležel. Tam ležel Vašek. Ježíš, to se lekla. Pojď sem ty. Jo, ty jsi vyplašil. Co děje ty trdlopitomí? Lekla se. Lekla se. No. Nemáš tam líst. Kam lezla? Na chodbě, víš, byla. Fuj! Na chodbu vlezla. A jak tam táta ležel, tak se ho lekla. Ahoj Tomáši a Juky. Já vám zaspívám písničku Ztratila Lucinka bačku. Ztratila Lucinka bačkorku, když na dvorku si hrála. Nebo se s děvčaty běžela a z vesela se smála. V trávě tam na dvoře zahorka, ta bačkorka teď pláče. Kde si ta její Lucinka, teď zrovinka si skáče. Viděla to včelka, asi takhle velká, bačkorce své služby nabídla. A i hned ji napadlo, že bodne své žihadlo do neposedného chodidla. Lucinka včelku však zahlédla, když ohlédla se právě. Hledala rychle pak na dvorku svou bačkorku tam v trávě. Našli určitě zakrátko to včelátko do znášku. Ztratila Lucinka bačkorku, když na dvorku si hrála. Nebo se s děvčaty běžela a z vesela se smála.
Tak se taky směj, ne? Dej pryč ten mikrofon a zpívej to normálně. No krásný. Zatleskáme. A to bylo vše, Tomáši a Juky. Tak ahoj!